Dobrý den lidi, dneska dáváte ty lehké odběry a dneska si zahrajem to, mi spadl telefon, víte? Třeba dneska si zahrajeme Minecraft. Zkusíme třeba jakou starou verzi, nebo jakou, že to půjde, ale jakože jdeme. Třeba napište do komentáře, jakou verzi mám vybrat, pak jak budu někdy. Ok, takže dáme se napřed na vydání, dáme třeba lidičky. Jde ze 16, to je taková ňaňo. A musím počkat, jak si to instaluje, můj telefon je moc fast. Budu čekat ten chvíličku, no. RAM byla nastavená. A musíte mít dobrý telefon a vám to rozjelo jaký ten. Já mám třeba jako, že nemám špatný telefon, ale jako rozjede to všechno. No a pak vybereme jakou hru, pak je jináčí, budete chtít. A pak nebo si můžete vybrat Fortnite nebo třeba Roblox, jak budete chtít vy. Jo. Ale račti se. A dávajte ty like a odběr je. No to říkám po druhé, ale radši to dávajte tam na můj kanál. Načni. Už si to načte. A konečně. To se ještě bude načítat, on to tak jak stopl, jo, ale já to nevypne. Bo něco. Ale teraz proč to načítat tak za 30 sekund? Asi teďka značí za 30 sekund. Už to mělo být dávno, jo, ale to je jedno. Už si to načítá. Jo, už jsme tady, ale bude se to trochu sekat. Kde se to spawnul? Tak někam doplaváme. Na zachránění, že máme... Nevím, kolik FPS. Kolik máme FPS? 10 až 10 srandu. Pak zahrajeme jako starší procesika. Začíná teďka 8. Hej, vytěž to. Musíš pak 1.18, 1.8, teďka tak 1. No jo, to musíš ještě načíst. Počkej, já si tak nastavím na to. Nechci chat. Hej.
děláme. Dáme to na Ultimate. A se nám to nesekalo. Tak je to bude video, aspoň ne, já se to nebude sekat. No, 14. Kurně, Minecraft tak dlouho. Hej, proč to prankuje? Ty vole. Sorry. Kluci, děláme první tam a najdeme jeskyni. A když se nepletu, že na javě nebo nikde, když někde chci mít prostě opět věcičku a dotazovat, tak je to úplně lehké. A my to za prosekneme, protože to nebude fungovat. Bude vám stačit do vytažit 3. To tady. A máte ten Ultimate 9 atak. Je to Stone Axe. Bro, to musíte používat, ne? To je strašně OP. Ale třeba tyčka si musíme dát na lodičku. Hej. Tak jdeme. No tak to ještě bude horší to ovládat. Jak se to ovládá? Já už tam něco vidím, jedem tam. Proč najdeš špinám jedu a jak najdem dia třeba lidičky, tak budu končit, jo? A budu třeba iron. Protože to video bude zbytečně 20 minutami. Pak napište do toho chatu, no to je zadku, ale ne úplně to nejnovější. Třeba maximálně 1.18, 1.9, 19 jsem to asi nedokladal. Se nepletu. Pokina. Hej. Chci vypadnout. Počká, to rozbiju. Můžu se jak vyskočit, nebo ne? Jede to. Možná. Budu tak jako já, že tohle video nebude celkem dlouhé, no. Tak třeba asi tak 10 minut, ne? Teď na do Iron, no to stíhneme. Dáme třeba tam, já se bojím. Nebojím se. Budu skončit, budeš do Iron, teda do uhlík. Já. No, já jsem úplně noob. Musím to prostě dokončit do toho Irona. O ne! Se bojím. Kde jsi? Ne, jakože nebojím. Ne? Ale kde ta víč je? Proč nesmíme umřít? Víte, jak se na tímhle hraje, tak blbě. Jako asi někomu to hrali dobře, jestli předtím někdy hrali dobře, ale... No, proč to nehřešť?
A já jako, jestli radši udělám tyčky a nemám sračku. Nic. Jdeme tam. Tak moc malé. A jen jsem blíkal zase, ty vole. Hej, protože jsem se zastavil za svět. Spomenu si jdu úplně uprtka vody. Halo? No, já ho jdu zabít, já ho jsem dal na jeden hit. A i žádná rybička, dělám srandu. Lidička s tím musíme ukončit a on něco jinak. Já jsem říkal jen 10, ale jako a to dlouho, tak třeba jakože teďka. Yes. Máme. Díčky. Iron. Takže se vám říkalo o Irona to končí. Vyčíšme všechny, ale. Jakože nebudu tu farmit, jo. Takže to bude celé tak, jo. Takže čaute lidi, dávajte lajky, odběry a tak dále a cus.